półeczki. No tak, fazoni, ukaż się. Ukaż się. Ukaż się, no. Ukaż nam to, Alem. Quem me deu saber um? Ukaż jim to všechno honem. No honem jim to ukaž všechno. To víc jeho. No ukaž jim to všechno honem. No všechno jim to ukaž. Tak. Ještě ruka. Ještě ruka. Fazolí, ještě ruka. No, kde je ta ručička? No. Tak, a je venku. Ty jsi šikulka. Kde to jsi? Šikovná. Zvedni hlavičku. No. Ty vole. Dobře zvedáš.
nám to, ukáž všechno. No, ukáž nám to všechno. No, všechno nám to ukáž. Všechno nám to ukáž. Táto, podívej, jak jsem šikovná. Já už skoro budu líst. No, ještě ty ručičky nějak skoordinovat. Už to budu mít. Ale zvedni tu hlavičku přeci. Tak, kukajda. Luci. Lucinko. Kde ty jdeš? A ty mi tam ale pod sebe brinkáš. Luci. Kde ty jdeš? Máme natočenou, jak se překrčí. No, tak skončíme to, jo? Vzdívání.